Pan Odvárka je tady. To je dobře. Tak, prosím vás, tenhle je taky dobrý. Došel mi sprchový gel, volal muž na linku 158. Hrozí mu vysoká pokuta. To se mi docela líbí, že mu dojde gel a zavolá na tu tísňovou. Ať s tím přijedou. Tak představuji, jak kdyby přijeli, to by byla bomba. Ještě by se optali, na jaký jste zvyklý, jako, nebo tady máte. Americký policista vysvětloval studentům, jak být dobrým policistou, jednoho z nich pak omylem postřelil. No, nikdy na nikoho nemysl, promiň, Joe. V pátek bude sněžit, jen zatím není jisté, kde. Taková standardní předpověď. Ale připravte se, může to být u vás, no. Rodina žije spokojeně v domě uprostřed kruhového objezdu. No to by pro mě nebylo teda. Tohle je dobrý, tohle mám rád, to je český značení, na to já jsem fajnšmekr. A tenhle kruhák přijedete a můžete hodinu jezdit, jo. A když přijedete v noci, tak 2 hodiny. To by bylo pro dnešek všechno.